Dost. Čau lidi, tak vás zase po delší době vítám u novýho videa. Tentokrát bude zase z koloběžky. My jsme momentálně v novém parku v Popelicích, kde nikdo není, protože dneska všude možně prší a to počasí není úplně jako přátelský. Každopádně z minulého videa z koloběžky jsem vám sliboval skuterček, ke kterému tady dneska dojde. Takže vám představím v rychlosti a i svoje komponenty na koloběžce. A potom tady dáme nějaký záběry z ježdění. Plus možná to zase rozdělím do dvou dnů, protože dneska nemám tolik času na ježdění. Ale uvidíme, co se bude dít. Třeba ještě sprchne a nebude ani možnost. No nic, jdeme na to. Tak se jdem rychle podívat na ty díly, co mám na koloběžce, ale už to jezdím nějakou dobu, už to bude zhruba měsíc, takže tak nějak můžu říct ke všem těm komponentům pro a proti. Začneme klasicky od zhora. Hodně lidí bylo překvapených, že jezdím Oxelo Gripy, je to z toho důvodu, že se jako nebudu vůbec stajit, pracuji v Decathlonu už víc jak rok a mám vlastně možnost mluvit do vývoje těch jejich komponentů a testovat to, takže mám v podstatě jako v uvozovkách na testování ty komponenty, není to, že bych to jezdil jako trvale, ale momentálně je mám nasazený, takže mám Oxelo Gripy v takovýhle gum barvě. Musím říct, že jsou jako fajn, ani se netrhají, jsou dost jako příjemný na pohmat, nejsou vlastně ani tlustý, ani úzký, je to takový ten střed a jsou poměrně i jako dlouhý, takže příjemný gripy, ale tak jako který gripy v dnešní době nejsou příjemný, je to prostě grip jako grip. Potom tam mám titanový Bestia Wolf řídítka, který mají výšku 700 pade. Jo, myslím, že mají 750. Vršek jsem se říznul ze 65 na 62. A má to vlastně klasika 35-kový průměr, takže se mi furt vejdou tady do mýho proto SCSka, který se teda napojuje trošku na můj takovej výmysl, protože to je vlastně Oxelo vidlice, ale IHCčková kovaná vidle, takže jsem tam musel udělat takovou podložku z Nero plechovky, aby mi to vlastně nesvíralo to SCSko do Včka, takže mám normálně klasicky udělaný jako HITS kompresní systém místo toho ICSkovýho, takže to vlastně znamená, že mám na vidlici ten ICSkovou redukci, akorát zkrácenou na stejnou výšku jako je vidlice, na to pod tím je daná ta vložka, ale je to stažený vlastně přes SCSko. Kolečka jezdím 120 na 24 mm, taky Oxelo, tady vidíte, že mají tvrdost 88A a musím říct, že jsem s nima fakt jako hodně spokojený, protože držej, zároveň i na streetu docela dobře tlumějí a na to, že jsem 120 nikdy nejezdil, tak musím říct, že mi to fakt baví. Deska, klasika už u mě nativa, akorát tentokrát vlastně nejnovější model R, nebo Type R, Native Type R. Jezdím zase 6 palců širokou na 23 palců dlouhou, což znamená 590, tu šířku bych lhal, tam si nejsem úplně jistý. A mám vlastně jako akorát nandanej ze starý Nativy Fender, protože ty nový modely chodí s nylonovou brzdou. Takže to je můj skúterček, jinak ta koloběžka je fakt lehká, teď váhu vám nepovím, ale je vlastně takhle vybraný ten krk oproti tamtý starý, takže ta váha se na tom hodně podepsala a celkově je to takový jako hybridní skút, takže tolik ke skúterčeku. Teď jdeme jezdit. Jo, naštěstí jsem si včas vzpomněl, že jsem vám zapomněl tady sdělit tu úplně nejdůležitější část, což je vlastně grip tape, na který se mě ptalo dost lidí. Není to vlastně klasický grip tape, je to taková, jak vám to nazvat, je to v podstatě guma, jmenuje se to Cream Prime a je to vlastně firma, co vyrábí i grip tapy na fingerboardy a na skatey a tak dále. A já jsem to dostal na testování a musím říct, že jsem k tomu byl dost skeptický, ale něco na tom je. Každopádně to není jakoby lepší než normální grip tape, to vám říkám úplně na rovinu. Ale je to dost zajímavá věc, že s tím vlastně můžete jezdit jak ve vodě. Když to máte takhle zaprasený, tak to stačí vzít vlastně mokrou houbičkou a zase to vypadá jako nový. A třeba na streetu to drží poměrně dobře, i to jako tahá, nebo nekloužou mi z toho nohy. Ale jakmile se na to třeba dostane prach, tak už je ta přilnavost horší. A ve skateparku to taky není jako úplně ono, že vlastně jako na triky, jako třeba třešede, vybár a tak dále, tam ta přilnavost není 100%. Ale má to svoje pro a proti, každopádně
třeba pro lidi, co jsou z vesnic a jakoby mají často zaprasený grip tape, by to mohla být dobrá alternativa, ale nevím, za mě bych to hodnotil třeba tak, nevím, no, 7/10, 6,5, jako zajímavý nápad, ale nic, co by jakoby byla potřeba mít v dnešní době na koloběžce nebo jako i na skateu nebo tak. Je to prostě jako zajímavá inovace, která ještě je potřeba trošku doladit, aby to bylo 100%. Má to svoje mouchy, takže to už je fakt kompletní skuterček a jdeme jezdit. Tak ještě je zapotřebí pitný režim, o který se mi stará tady Nero. Jdeme na to. Jde se jezdit. Už vás mám zase na hlavě, tak doufám, že vás ten úhel bude bavit zase něco víc. Satelitská plaza je docela zábavná, samozřejmě jako basic překážky, jenom bedínky, raily a vlastně pyramida radius. Ale má to tady dobrý vibe, dobrý povrch, takže za mě to hodnotím velmi pozitivně. Dáme blankíka. Barmeny opo bar out. Dlouhý rukáv. Nepře. Ale to je tak bedna zase. Ale flair. Tady vidíš, je strašně vylezlý kopinky, jenom tady vpravo, jinak všude jako je v pohodě, ale tady jeden jedinej vylezlý kopink a já jsem ho hitnul. Je tak nevyspytatelný počasí, že sice asi 18 stupňů a všude možně prší, ale je zase dusno, takže to je na best trick. Je tam nějaký manuálový kombo. Ale schne to tady hezky rychle. To je jako výhoda těch nových parků. Dobře vzalo to fekíčko. Co tady je, jako Boeing do Froburku. Ale je to tam. Tady to je aspoň taková zajímavá překážka, že vlastně se dá dát třeba nosebong do grindu na tu vnitřní stranu a potom z toho ven. Tak schválně zkusím nosebong feeble many jedna z toho. Aha. Moc vedle. Tak znovu a lépe. Lepší, ale malá rychlost. Tak teď do třetice. Yes. Teď
teďkon jsem po x letech začal rád dělat takhle o po 2,7 do smid grainu a rádiusu. Zkusíme triple tady. A smid ice bar. Nejasi. Bang, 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 bang. Ještě tady takovej gap vlastně, jak je tamhle rail. Tak schválně tady není chytnem speed. Zkus je tam poslat vypa. Tady vezmu druhý pokus na flérko. A snad do serky, takže probor, heel a heel. Jo. Tak co, jdem zase cvaknout nějakou fotečku, pane mistr. Co to? A co to vidíš? Trno, nějaký grab. Hodně, hodně kliký trno, jdeme ho tady. OK. Tak já vám dám jeden na vlog, než to Adrian našteluje. A potom vás na chvíli sem dám z hlavy, ať nevypadám jak jednorožec na té fotce. Jo, ale grip negripuje, no. Jako, už jezdím více k měsíc a už to není úplně ono. Fibzro po 3. Sice z první, ale sketchy. Zkusím ho ještě vyčistit. Tři vip. Frontside fávu. A proborci. Cleans. Ha, 50 hard 3. A sundávám kameru na fotku, za chvíli jsme zpět. Dáme lejty vip tady přes Ačko. Vipmen 1. Mamma mia. Pekničku. Mamma mia. No tak přesně jak jsem říkal, dali jsme tady nějakou hoďku a už zase začíná docela brutálně pršet, takže se obávám, že to je pro dnešek všechno. Ale uvidíme, třeba se ještě někam na chvíli přesuneme, takže Bůh ví, co bude, jdem něco najít, třeba ještě pojezdíme zatím. Tak jediný místo, kde jakon v Praze neprší, je tady asi Kids Paradise, Aka a Strašnice, takže tady dáme ještě nějakou půl hoďku záběrů, ale s tím, jak je tady narvaný, si nejsem úplně jistý, že tady pojezdím, takže tak no, jdem tady něco zkusit vymyslet a snad se s někým nesrazím. To to bylo, ty vole. Backflip hýlko. Backflipínko. Je to prostě nějakou techniku a kameny.
15, no už jsme není zpátky do rádiusu. Dlouho jsem nedělal flerkinkem, tak zkusíme flerkáňu. Jup, kráteru. Takhle jsem se přesně zlomil tu čelist, jako jsem to dělal teď. My dneska po delší době tady mohl dělat frontside hurricane, tak tam teď na nějaký froborko nám pošlem frontside hurricane. Nejdřív backside hurricane, potom frontside. Frontside hurricanes. No, tak dost taky dobrý, ale ještě to odskočit rovně. Tak teď frontside hurricane, frontside jedna z toho. Okay. Na překážka, kde moc lidí nejezdí, je velký kráter, tak tam zkusím tady nakombinovat takovou nepříjemnou věc. Což je takhle smooth grind, nousko až do kráteru. Promiň, promiň, promiň. Já jsem tam byl úplně rozjetý, tak jsem to nemohl zastavit. Ale nesrazil bych tě. Do kids gangu a dám si brýčko na placku. Musíme se jednou nadspat hrát o popětku. Jsem se ikon hodně oblíbil. Možná, až tam dostanu, tak vám ukážu další very rare trik, který ode mě jakoby moc často nevídáte. Což je debríčko, to ani vlastně nedělám, vždycky dám tak dvakrát do roka. Sorry. Ještě mi fiknem traka ze schodů. Po finger whip. Neboli finger heel. Gonna flip whip. A já pojedu ještě zpátky, jo. Pozor, pozor. Tak poslední pokus a tam třeba, no poslední se neříkal. Ještě 3-6 triple whip a ať můžu v klidu odejít domů. To bylo nejlepší vody z pohodě, ale oni jsi tam, jo, díky, díky, díky. Ještě jednu deriver thing. Ne. Lahůdka. No, jak jste si mohli všimnout, tak ten park byl brutálně přeplněný a jak jsem říkal na začátku, já jsem dneska neměl ani tolik času, takže mi to bohatě stačilo. Ale tady to je teda z dnešního videa všechno. Koloběžku jsem vám představil, takže na to jsem taky dneska nezapomněl. A s tou pravidelností nahrávání teď nedokážu nic říct, vždycky jako nahrávám, když na to mám zrovna čas. Takže je trošku ve hvězdách, kdy zase vyjde další video. Každopádně každý like, koment, sdílení mi pomůže, jak říkám vždycky. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Čus.